faktem této demonstrace, oslavy, je nezapomínáme. Já bych ho chtěl ještě rozšířit na možná trochu složitější. Však ve vedení naší země nebylo vzduchoprázdné. Recyklace politiků, názorů, a to je třeba i důvod, proč jsme se tady dnes sešli. Nic není absolutní. Nesmíme taky zapomínat, že lidé jsou různí. Naši spoluobčané se nedělí na nějaké kategorie. Nejsou to čísla v sociologickém průzkumu, ani součet hlasů pro nějaký politický byl ve volbách. Dobře nebo hrozně? Dobře, dobře, jo? Dobře. No je tady hodně mladých lidí, no, je taky to dobře, ne? Nám se to tady stahuje, že jo, protože jsme to zažili, no. Zavedla tady stojí.